Hezký den. Ráda bych vás pozvala k sobě. A nemyslím tím úplně k sobě, domů například, ale k vám k sobě. Do vašeho těla, do vaší mysli a možná i do vaší duše. Ke spojení s vaší intuicí, k naslouchání vašemu vnitřnímu hlasu, ke schopnosti vytvořit si určitý nadhled nad sebou a uvidět se z jiného úhlu pohledu a možná udělat nějaká jiná, nová rozhodnutí ve svém životě. Možná se třeba teďko nacházíte na nějaké životní křižovatce a hodil by se vám nadhled z psychického důvodu. A nebo naopak třeba by se vám hodilo pročistit svoje tělo, nebo třeba zhubnout, nebo změnit stravovací návyky. A já bych vás ráda pozvala k půstu. Půst bez jídla. Já se jmenuji Věra Stádníková a jsem jogínka a průvodkyně půstem. Půstem se zabývám od roku 2010 a od roku 2012 držím půsty na vodě. A vás bych chtěla pozvat do takového výtahu života. Už Albert Einstein říkal, že pokud máme nějaký problém, může to být tedy nějaká situace, tak ji nevyřešíme na té samé úrovni, na které vznikla. Že musíme jít o patro výš, abychom tu situaci uviděli z nového pohledu a mohli se lépe rozhodnout a vyřešit ji. A mě půsty pomohly k tomu, aby se mě samotné se sebou žilo lépe. A neříkám, že můj život je jak na růžovém obláčku, občas se nějaký mráček najde, ale už je to jako o dost lepší. A já bych vás ráda pozvala k tomu, abyste si to zažili. Zvu vás na postní víkend, který pořádám od 11. do 13. října 2019. A pomůže nám svou silou i úplněk, který je právě 13. října. Přihlásíte se a další informace najdete na mém webu verastadnikova.cz. Těším se na vás.